Pane Mudruňka, zavři. Prosím. Ten tvůj Mudruňka zdrhnul. Mizera jeden. Hele, nehraj to na mě. Tebe tak zajímají papoušci. Já mám taky takovýho, ale anduláka. Říkám mu Oskare. Vždyť já vím. Počkáme na toho Mudruňku spolu, jo? Ale nemysli si? Staral jsem se o něj dobře. Dostal i najíst. Vy mužský jste strašně nevděčný. Copak jsem toho chtěla tak moc? Trochu ty něhy a porozumění. Ale já nejsem Oskar. Když nejsi Oskar, tak nejsi. Teda doopravdy nejseš Oskar. Co jsi u ní dělal tak dlouho? Prosím tě. Copak mě neznáš? Asi tě málo znám. Včera tě u nás hledala bezpečnost. Jo? Tak já radši jdu. Kde jsi ho zbalila? Pro tenhle typ mám také slabost. Toho si drž? Jenomže to by chtělo trochu se odvázat, rozumíš? Prostě kosmeťák a nějaký snový, perfektní hadříky. Myslíš? Jen se snáš.